Tiger Club Zim, váha 84,4 kg, 7 zápasů podle pravidel K1 v amatérech. Tomáš Bartoš, Modrý roh! V červeném rohu stojí ostravský borec, váha 85 kg, podle statistik dnes nastupuje ke své premiéře. Matěj Acht, červený roh! A tento zápas bude podle pravidel K1. Pojď. Výborně. Vážený pokles, ten druhé kolo.
Tak pojďme pozbudit Milova Borce, začal nám třetí kolo! Dnešního gala večera vítězí Tomáš Bartoš! Teď se jenom rozbilo trochu více silu v závěr toho třetího kola, jinak to byl velmi vyrovnaný zápas. Zdravé ceny, velká gratulace oběma borcům.